pracoval, ve kterém politicky působil i na té mezinárodní úrovni. Asi bych možná začal tak nějak od toho konce, nebo respektive od toho nejdůležitějšího účelu, pro který se taky i dneska tady u toho, nebo na tom pětním aktu setkáváme, a to je právě otázka rehabilitace Rudolfa Berana. Tady s paní Pichlíkovou předtím měli debatu na téma obnovení petice za Beranovu rehabilitaci. Určitě to je aktivita velmi, velmi významná a přínosná. Nicméně můj postoj k tomuto tématu je takový, že samozřejmě ono to má dvě roviny, ta rehabilitace. Jednak to je rehabilitace právní, to znamená k tomu, aby bylo případně nějakým způsobem jaksi právní cestou nebo soudní cestou se dobráno toho, že bude současná justice jaksi svolná k tomu se nějak jaksi odmítnout i ten verdikt Národního soudu z roku 1947 a bude schopna teda postoupit tu právní rehabilitaci Rudolfa Berana. No a druhá rovina je rehabilitace morální, kde se ještě zmíním zápětí. Ta právní rehabilitace, obávám se, 30 let po listopadu 89 už není úplně možná. Ono to vždycky vlastně po celých těch 30 let naráželo na jednu důležitou věc, a to je obava z takzvaného prolomení té tečky časové, tedy úseku, kdy ještě byla i naše justice ochotná přistupovat k soudním rehabilitacím na 25. únor 48 a obava z toho, že kdyby se to období jaksi extrapolovalo do toho času předtím, to znamená do období Třetí republiky, tak by to mohlo skončit u toho, že třeba budou takzvané prolomeny dekrety a bude docházet k nějakým žalobám třeba ze strany odsunutých Němců a podobně. Takže z tohoto pohledu nebylo nikdy vlastně přistoupeno k tomu, aby nějak ty vlastně verdikty těch retribučních soudů po roce 45 byly jaksi otevřeny a bylo tam v tom směru postupováno. Možná bychom našli dílčí případy jaksi zjevných justičních omylů, ale rozhodně by se to asi nedotklo takto důležitého politického případu. Ta druhá rovina je rovina morální. Já se domnívám, že je z dnešního pohledu významnější. Ona se dotýká samozřejmě jednak historické paměti, to znamená toho, jakým způsobem reflektujeme nejen osobnost Rudolfa Berana a jeho politické počiny, ale i jak se vyrovnáváme s tou dobou jako takovou. A jak ji vůbec známe v podstatě, protože já se obávám, že zejména, nechci nikomu křivdit, ale mezi zejména mladší generací to povědomí o politickém a nejenom politickém, ale společenském historickém vývoji v tom období, jak kolem Mnichova po březnu 39, ale i v období po roce 45, zase není tak příliš velké. Ale zároveň se samozřejmě dotýká i toho, jakým způsobem si připomínáme osobnost Rudolfa Berana na úrovni jaksi hodnocení jeho osobnosti. To znamená toho, jestli i třeba na úrovni politické rozpravy politici a důležité osobnosti, které nějak formují veřejné mínění, prostě o něm mluví jako o zrádci kolaborantovi, tak jak tedy bylo dlouhá léta zvykem, anebo jestli minimálně je určitá snaha reflektovat ten jeho příběh v nějakých trochu empatičtějších polohách a snažit se vcítit do toho, jakým způsobem vlastně on mohl v té své době jednat a postupovat. Rudolf Beran je z tohoto pohledu postava tragická, jak už tady bylo správně několikrát řečeno. On se vlastně shodou historických náhod nebo historických skutečností, které prostě nemohl mít úplně ani nejen ve své režii nebo ve svých rukou, ale nemohli ani předpokládat. Prostě víceméně odstl v situaci, kdy se stal vlastně tím obětním beránkem, tak říkajíc, na začátku teda to, že přijal právě tu vrcholnou funkci ministerského předsedy právě v tom těžkém období po Mnichovu, v tom období podzimu 38, to, že vlastně i z této pozice souhlasil s těmi institucionálními změnami, ke kterým došlo na úrovni politického systému, včetně tady už zmíněného právě zmíněné záležitosti redukce politického stranictví a vlastně omezení politických stran pouze na ty dvě strany, stranu Národní jednoty a Národní stranu práce, zmocňovací zákon, který tedy suspendoval roli parlamentu a předal vlastně legislativní kompetenci vládě, kterou Beran vedl, a některé kroky samozřejmě týkající se třeba právě i autonomie Slovenska, podkarpatské Rusy, které vlastně potom urychlily ty fašizoidní tendence právě třeba na Slovensku a v podstatě následně i rozbití republiky a potažmo nacistickou okupaci. Tohle to všechno byly samozřejmě věci, které byly velmi smutné nebo velmi neblahé. Beran s nimi souhlasil nebo je přijal jako skutečnost
tak nějak jako vynuceně. Prostě já se nedomnívám, že on byl člověk, který by tohleto jaksi obdivoval, nebo který by chtěl, aby se tak stalo. On se snažil, a vidíme to v některých těch jeho veřejných vyjádřeních, třeba, které byly zaznamenány i v československém filmovém týdeníku, on v podstatě se snažil v tom vidět to pozitivní vždycky. To bylo to heslo malá, ale naše, předpoklad, že republika, tedy okleštěná takzvaně bez pohraničních oblastí, bude mít tu výhodu, že bude republikou, kde nebudou národnostní menšiny, to znamená, nebude destabilizována těmi vnitřními národnostními třenicemi, že prostě to bude národní stát Čechů, Slováků a podkarpatských Rusínů, čili převážně slovanských národů. Prostě v tomhle se snažil vidět pozitivum. Stejně tak se snažil vidět pozitivum v tom, že když tedy vznikla strana národní jednoty a on se postavil do svého čela, tak se snažil v tom vidět pozitivum, že to je nějaký akcent prostě na národní jednotu, na národní dorozumění, že vlastně politické stranictví, které jaksi fragmentovalo to veřejné mínění a prostě i politickou vůli a vytvářelo samozřejmě konfliktní situace poměrně významně, takže vlastně bude nějakým způsobem jaksi nahrazeno nějakou novou formou spolupráce, která bude jaksi pozitivní. Myslím si, že v jádru věci, když si vezmeme, jak on prožil ten dosavadní politický život, že se aktivně podílel na budování agrární strany a hlavně celého toho politicko-hospodářského komplexu agrární strany, který stál za jejím úspěchem, včetně tedy ústřední jednoty hospodářských společenstev a všech těch spolků a úvěrových družstev a podobně, které vlastně pomáhaly voličům a představitelům agrární strany nejen posilovat politický vliv, ale hlavně jaksi i nějak uspokojit tu poptávku zemědělců a venkovského obyvatelstva po podpoře, takže vlastně on měl velké zásluhy za těch téměř 20 let, od začátku 20. let, prostě měl velké zásluhy na budování nejen agrární strany, ale vůbec toho československého politického stranictví, pluralitního stranického systému, demokratického státu. Přesto vlastně v tom období druhé republiky se snažil najít pozitiva právě vlastně ve zničení tohoto systému. Ve zničení, který mu nemohl zabránit, nikdo mu nemohl zabránit. Byl, jak už tady bylo správně řečeno, opuštěn nejen politickými partnery, politickou konkurencí až na výjimky. Paradoxně tehdy jaksi velkou pomoc a společnou řeč našel s někdejším předsedou sociální demokracie Antonínem Hamplem, který stanul tedy v čele Národní strany práce. Nicméně zároveň vlastně měl také jaksi, nebo byl vystaven, postaven do situace, která byla způsobena vnějším zásahem, a to zejména samozřejmě, to znamená, jak už bylo řečeno, bylo to i záležitost vlastně mezinárodního vývoje. A samozřejmě potom tragický tedy březen 39, zanedlouho tedy 80 let si připomeneme od nacistické okupace, to byl pro Berana historický moment jaksi zásadní prohry životní, kdy, jak pan doktor Rokoský v té monografii píše, tedy opravdu se jeho rodina bála o jeho život, aby si neublížil v tom odpolední tedy toho 15. března 39, ale přijal roli prvního ministerského předsedy protektorátu jako jakousi osobní oběť v tom směru, že pokud by to neudělal, tak samozřejmě kdokoliv by mohl v této roli sehrát daleko více neblahou roli. Připravil vlastně tu půdu potom pro nástup generála Eliáše do čela protektorátní vlády a následně se stáhl do ústraní. Bohužel mezi tím se odehrála ta situace, která mu pak samozřejmě taky byla přičtena k dobru v uvozovkách po válce, a to byla ta scéna, kdy vítal Konstantina von Neurátha, co by zastupující říšského protektora na Pražském hradě. Pozoruhodné je, a pan doktor Rokoský to tam taky rozvádí v té monografii, že ho vítal česky, že i na tom videozáznamu, který tedy je pořízen tady z tohoto uvítání v uvozovkách 5. dubna 39 na Pražském hradě, takže vlastně ho vítal česky, protože údajně Beran německy neuměl, nebo minimálně neuměl tak dobře, aby mohl jaksi bez chyb před Neuráthem vystoupit v menšině. Nicméně samozřejmě potom, po té, co se stáhl do ústraní a vrátil se vlastně do svého rodného kraje, tedy i našeho rodného kraje, teda do Jižních Čech na Strakonicko, tak vlastně se spolu podílel na podpoře právě té skupiny odbojové kolem bratrů Joštových, tuším, abych neřekl správně to jméno, podporoval vlastně přímo domácí odboj a navíc agrární strana a politické strany už neexistovaly, ale existoval, a
teď abych řekl správně ten název, Svaz českých zemědělců, říkám to správně? Asi jo. V jehož čele vlastně stál i nadále, i v tom období protektorátu vlastně až do svého zatčení v roce 1941. Takže vlastně z tohoto pohledu vlastně byl zapojen do odboje. Následně samozřejmě, jak už tady bylo řečeno, byl souzen jak před tím Volksgerichtem v Berlíně, tak potom po válce byl souzen Národním soudem. Paradoxní je, že jaksi mu bylo přičteno jaksi v neprospěch před tím Národním soudem i to, ta obžaloba ze strany prokurátora Grospiče byla postavena tak, že vlastně mu bylo přičteno i to, že